Říkáme, od zítra od 10 do 12 hodin nakupují v potravinách jenom důchodci nad 65 let. Omezení prodeje nebo vyhrazený prodej jenom pro důchodce, tam to budeme chtít změnit, že to bude od 7 ráno do 9 ráno. Od zítřka se znovu už podruhé mění doba vyhrazená pro nákupy seniorů. Blesková výměna v čele resortu zdravotnictví. Ráno oznámil rezignaci Adam Vojtěch za hnutí ANO. Už brzy odpoledne jmenoval prezident do funkce Romana Prymulu. Vše se odehrálo během 6,5 hodiny. Uprostřed koronavirové krize Česko znovu vyměnilo ministra zdravotnictví. Prezident republiky v poledne do funkce jmenoval Jana Blatného. Ve funkci vystřídal Romana Prymulu. Jehož demisi dnes přijal prezident. Skončil po zveřejnění fotografií, jak v nočních hodinách vychází z restaurace a usedá do auta bez roušky. Prezident mne na žádost pana premiéra dnes odvolal. Jako důvod já sám vidím politické rozhodnutí, na které má jistě pan premiér právo. Premiér Babiš odmítl, že by ve výměně ministrů hrál postoj k ruské vakcíně roli. Podle části opozice ale Sputnik k odvolání Blatného přispěl. Po necelých 2 měsících další výměna v čele resortu zdravotnictví. Prezident zítra ministrem opět jmenuje Adama Vojtěcha. Ten už úřad řídil do loňského září. Petr Arenberger dnes oznámil rezignaci. V posledních týdnech čelil kritice kvůli svému majetku. On sám ale dnes za své jediné pochybení označil nesprávně vyplněné majetkové přiznání. It's enough for this restless worry just to be with you. And can you feel the love tonight? Red Hot Chili Song